večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji uctivě. Dobrý večer, děkuji uctivě. Jsem četl takový článek, jak nějaká paní, která drží velmi zdravý způsob života, sportuje, dokonce veganka, tak si za poměrně velký peníze nechala udělat buněčný rozbor organismu a dopadlo to výborně. Oni jí řekli, že biologicky je o 7 let mladší než fyzicky. Což je výborný výsledek. Jediný zádrhel byl, že ona s tím nebyla spokojená, protože se jí zdálo, že vypadá blbě. A když jsem se podíval na ty fotky, ona to dělá několik let, tak skutečně vypadala o dost hůř než před 5 lety. Což ale nemusí souviset s těma buňkama, ale prostě se stárla o 5 let, že jo. To stárnutí je jediná věc, kterou děláme všichni pořád. Pořád stárneme, ne, tak s tím se dá nic. Se podívejte, Madonna, jak dělá teď ty videa, její 64. Já viděl to video a ona tam vyplazuje jazyk do toho a poskakuje doma po pokoji. Vypadá to jako, že utíká z nějakého vyšetření. Že zdrhla z rentgenu nebo co. A teď jsem čet, že když to nezabralo, tak se svlíkla nahá, no tak tím to dodělala. Ale to je to hledání elixíru mládí, to se děje v lidské historii nepřetržitě. A někde jsem čet, že už za starověký Číny nějaký vladař poslal 3000 mladých chlapců a dívek, ať jdou a najdou elixír mládí. Nikdo z nich se prej nevrátil, ale údajně prej objevili Japonsko.